Když si vzpomenu na školu, tak je to asi hodně podobné jako u vás. Vzpomenu si na své učitelky a učitele, kteří mě ovlivnili nejenom tak, že mě naučili matematiku, chemii, fyziku nebo češtinu, ale naučili mě přemýšlet o věcech, přemýšlet o světě a já se na ně vždycky vzpomenu, když mě čeká nějaké zásadní rozhodnutí. Tohle je to, co dělá školu. Dobrý učitel. Vztah mezi učitelem a žákem. Nic lepšího nevymyslíme. Učitelé určitě potvrdí, že někdy je to velmi náročná práce a musí zatnout zuby, no a žáci mohou potvrdit, že ne vždy je jejich učitel inspiruje. Ale každopádně platí, že pro naše učitele, ale také na učitele ve školách, musíme udělat mnohem víc a také v roce 2019 a 2020 dokončit svou práci a zlepšit jejich ohodnocení.